4. července, Kroměrovany, zase nová skupina. Tři a půl hodiny jsem je trápil v autě, než jsem zastavil. A jedeme směr Rašteň, i když ne přímo na něj. Dneska bychom měli spát na chatě Gutenberg. No a můžeme, hlavně můžeme jít. Tak konečně na chystaní. Il tempo sarà più clemente con chi parte veramente, con chi parte veramente da qui, da qui. Stringo nella tasca il cellulare nel pensare che in fondo ti farebbe piacere. Jsme v soutěce Silberkamp a já už jsem se proběhl, musel jsem nahlásit číslo auta v kase, který by nám ho neutáhli. Tak jdem na to. Třikrát premiéra. To, že tam vůbec nevidím. Odsud se škrábem. Tak to vypadá, že jsme na konci. Mně už je dobře, jak tady už prostě těch 5 minut jsem dávno. Dobré, je to tam, nepočení. Dámy a páni. Štěpán Paš. Řekl normálně, jistám jsem měl jako hodně normále. Jako já jsem normálně nějaké mám jednou místama. Jo. No jsem nějaké tři krizové místa. No, já taky také tři místa. Ty přebysy takové, ale... To je hnusná. Tady hlavní vůdce. Jistí se na dvě karabiny. Když jsi tu balanc rovnováhu. Hlavní vůdce, dva na bezpečnost. Co pane Paš, řekni nám něco. Tak, vám gratuluju. Tak to jsme dobří. Co je to bylo, Dčko? Bo, Ečko.
Cože to bylo? My jsme udělali Ečka poprvní, ale že... Martin říkal, že dneska na klavír hrát nebude. No, dneska ani zítra není pondělí, a pojďme se tím léčit. Martine, super! Super, Peťo. Bůh, lejtka je klepek námořní. Co lejtka, ale ty bicepsy. A už jsme na normální cestu po výcestě. A kde tam Přema? Myslím, že už tam je. Určitě, 100%. Ty už se na nás dívají, už nás hledají. Přema se s Marťou válí tam někde. Ne, ale pohledem si nezal, protože mám takhle velký. Na té chatě. To bys unes, ne? Tam se někde válí. Hej, mám konkurenci. Ten se otřepal a šel dál, to je můj první zážitek na této škole. A řekl koudelka třetí kius. Tak to jsem měla, trošku jsem měla respekt. Teda koudelka. Krávíme se ze Zilbekaru. Jsme 200 metrů nad chatou. Teď půjdeme tady. Tam si prej dáme pauzu, říkali holky. Co nejdou překlenou. A ještě kousek a jsme ve výstupništi. Jasnější svět vůbec nehledám. To řeknu vám, tam u nebeský brach. To bude podkařský brachky. Mě tam brká prýba. Popouští ventily. To už je takzvané zbavení všech zábran. Teď se ztrácejí zábrany tady už. Ještě 500, to je dost. Ne, když budeme, hele, teď jsme dali 100, ani jsme nemrtli. Ta hospoda? To si dáme. Ta hospoda byla 1200, ne? Jo, to je pohoda. Baterie Duracell. Mám reklamu na půl roku, jsem si napodepsal. Já vždycky řeknu, jdu jak baterie, jdu rychle, a chvíli jdu rychle. No a jede, no. Výborná. Máš tam komára. Dám tě po celé. Tady si lejně. Já jsem si říkala, že vás... Já se nevíc, vlastně, jak vás to z toho, asi ta lavička s tím řemu vyvolej. Krakonoš. Jo? Jakože se zadu úplně. A ponoš. To byl asi nějaký oponož. Přicházíme k rozcestníku. Tady se dáme asi na západ. A ještě nám chybí chat nějakých 300 metrů veškových. A je hodina, hodina a půl odhaduju. Ale tady už to bude jenom 200 metrů, kde pak to nebude. A 300. Perfekt. A tam Lederstein. To on, s tou věžičkou? Jo, s křížem. Jsme ve 2100 metrech a myslím si, že tamhle
Pustím. Už je rozcestí a pod tím bude chata. Tak tam je rozcestí. A tam je dole Irk, chata Gutenberg. Tam budeme spát. Peťo, do tomu dáme gránko ještě. Tak jo, ráno. Martin, Vyslávám pivo, že? Marky, opustuje to. Víte si. To nejvíc, to zkoušel. Jde do plova. Už nechce. To se ještě poslat. Já už nedám. Je čím. Okay. To je vyvedené chvilky, Jiško, prosím. Já si tím nechci. Jeníku, se tím tím dělá polenka, jak dělá, jak to nejtrůhle.